U mikrofonu vítám Antonína Baborovského. Toníku, pro tebe je pár základních otázek. Základní znamená, že ty jsi byl u zrodu i nápadu uspořádání tohoto podniku. Řekni mi, kdy tě to napadlo? No, mě to napadlo před třemi rokama, kdy Sedlčanský měli tady 60 let autoklubů a pozvali nás sem, tak jsem je oslovil a od té doby prostě jsme začali spolupracovat a jinak tady na ten závod, to jsem připravoval asi rok s klukama tady z veterán klubů a prostě z autoklubu. No. Toníku... Nevím, jestli to říkám dobře autoklub, ale jsou to prostě takový nadšenci, srdcaři a... Toníku, pro tebe je to jaký pocit, když přijdeš po tolika letech na závodiště, kde ty tady ten tým tehdy skutečně vytáhl hodně dopředu a dneska třeba při závodě tvůj syn vítězí? Ježiši Maria, my jsme tady startovali jako dobrý tým a už při tréninku jako jsme jezdili dobrý časy a nevím, co k tomu říct, akorát jsme měli smůlu, že první rozjížďku dva kluci nedojeli a tam se počítalo 6 výsledků, takže druhou jízdu jsme museli jet všichni 4, aby jsme vůbec byli klasifikovaní. No a k mému synovi co říct, no, jemu 44 roku jezdí veterány a baví se s tím. Tondo, a poslední moje otázka pro tebe, jaký to je pocit se po těch letech znovu se svými kamarády, se kterými jsi zvítězil, se znovu tady sejít? No víš co, my jsme to odstartovali před třema nedělema na Slapech, kde jsi memoriál od Tomanovýho, takže jsem měl tady ty dvě akce jako na triku, tam jsme si udělali takovou malinkou generálku a tady jsme to rozdělili v trochu větším stylu a samozřejmě kluci, kteří přijeli z Ostravy a to hrozně děkuju kamarádům, kteří na to přispěli, hrozně děkuju sponzorům, kteří nám na to přidali a jsem hrozně rád, že to takhle dopadlo. Toníku, my ti děkujeme. Já taky. U mikrofonu v tuhle chvíli vítám Mirka Halma. Mirku, jaký ty máš pocit z návštěvy Sedlčan, kde před tolika a tolika lety bylo velké vítězství motokrosu národů? No, je to perfektní, že si vůbec někdo vzpomněl na kluky, že zde vyhráli a že se stali mistry světa. Udělali mě velkou radost, poněvadž toto se málo kdy vidí a měl by se tento sport trošku zamyslet, poněvadž to, co máme my teď v mistrovství republiky, tak je to ostuda. Tady tito kluci dokázali tolik, že to nedokázal z českých reprezentantů nikdo. Mirku, ty nám ještě pochopitelně řekni na mikrofon, jak to tehdy bylo s tím, že ty jsi byl pozván, aby si odjel tento závod a nestalo se tak? No, já jsem měl startovat taky jenom, že já jsem vždycky chtěl 360, když jsem měl družstva, taky jsem byl třikrát nebo dvakrát druhý na družstvech s 360 a tenkrát nám ji nechtěli udělat. Dukla, poněvadž to už jsem nebyl v Dukle a Dukla si tyto motocykly dělala sama, tak já jsem to odmítl a jel nováček místo mě a já jsem startoval v Bulharsku. Jak jsi dopadl v Bulharsku? No, v Bulharsku jsem vyhrál. A byl jsi nějak propojený na závodišti v Sedlčanech, tak aby jsi se co nejrychleji dozvěděl výsledek, anebo kdo ti ten výsledek zavolal co nejdřív? To už si přesně nepamatuju, ale to se dověděl hned druhý den, když jsem se vrátil z Bulharska. Děkujeme, Mirku. Jo, taky děkuju.
Přátelé, u mikrofonu vítám v tuhle chvíli Jirku Churavého. Jiří, po tolika letech přijet do Sedlčan a k tomu tak vynikající ceremoniál, který vás tady čekal, jaký jsi měl pocit? Tak nebyl jsem tady hodně dlouho, ten areál se mi líbí, je tady pěkně udržovaný, trošku se změnila trať, jezdí se po vrstevnicích, my jsme tady jezdili do Stráně nahoru dolů, takže líbila se mi ta starší trať, ale přesto tady je ten areál pěkně upravený, trať byla krásně, líbilo se mi to tady od rána. Přijelo spousta diváků i závodníků. K tomu jsme odjeli celé krásné odpoledne v doprovodném programu Petra Piláta, freestylisty. Ty samozřejmě si tehdy možná viděl těch návštěvníků ještě víc. Kolik jich tady tehdy bylo a jaký ty jsi měl pocit, když jste se dozvěděli konečný výsledek, že jste vyhráli? Tak před těmi 40 lety se říkalo, že tady bylo asi 25 tisíc diváků. Ty nás neuvěřitelně hnali dopředu, byla to krásná atmosféra, to byl opravdu žamberský kotel, a teda sedlčanský kotel a samozřejmě ty pocity byly úžasné, když jsme se dozvěděli po průjezdu cílem, že chvíli to trvalo ještě asi 5 minut, než se dopočítali výsledky, ale když nám oznámili, že jsme vyhráli, tak to prostě byl pocit nepopsatelný. A ani se to do dneška žádnému českému družstvu nepovedlo, takže o to na to vzpomínám rád a hlavně se nám konečně povedlo porazit belgický jezdce, s kterýma jsem závodil ve třídě 125 s Gastonem Rajem, kluci ve 250 s Harry Evertsem a s Dekostrem a my jsme je tady opravdu porazili. Jak si sice o 2 body, ale měli jsme technické problémy. Já měl v první rozjížce a Zdeněk Velkejch měl naraženou ruku a přesto jsme je tady dokázali porazit. Takže opravdu možná to bylo i trocha štěstí a ještě kuriozita, že se zostalo na 500, který jsme jako celoročně nejezdili. Jezdili jsme spíš 250 a 125. Jirko, tohleta parta, která tady tehdy vytvořila spolu s vámi jednak tedy podmínky pro závod jako takový, možná vydržela dodnes, protože zdejší autoklub, který to uspořádal, si myslím, stojí za zmínku v závěru těchto otázek. No tak já tady pamatuju před těmi 40 lety partu lidí okolo bratrů z Tiboru, to byli tady tahouni toho autoklubu tenkrát. Teď se tady vytvořila skupina lidí, jsou tady dva kluby, jeden veterán klub a jeden rad klub, který tady pořádá závody. A myslím si, že dnešní akce se zhostily opravdu na jedničku a chtěl bych jim za všechny jezdce, který tady byli pozvaný, poděkovat, protože byla to tady krásná atmosféra a co víc, nečekal jsem takovou diváckou návštěvu. Myslel jsem si, že po 40 letech, že už to diváky natáhne, aby se na nás přišli podívat a ono jich přišlo hodně. A to mi potěšilo. Váš motokros ve vašich letech má zkrátka hlubokou historii. Já děkuju moc za rozhovor. Taky děkuju. Přátelé, vítám u mikrofonu v tuhle chvíli vícemistra nebo mistra světa. Mistra světa Jaroslava Faltu. Jardo, pro tebe otázka ze Sedlčan při vzpomínce a setkání mistrů v motokrosu. Zaváděcí kolo, které si tady jel na svém motocyklu po tolika letech, jaký to je pocit? No tak fantastický, i když je to teda hodně dlouho, já jsem naposled jel na motorce, ježišmarja, 2006 jsem seděl naposled na takovýhle motorce motokrosový a
tak jako bylo to krásný a vůbec jsem rád, že jsem to i objel, ale že s tím mým zdravím trošku je to špatný a že jsem to i dokázal objec. No. Jarouši, při vlastním mistrovství národů v tom roce 1975 ty jsi nebyl účasten a mělo to co za otazník? Tak tam to bylo vůbec ten 75. To, tam jsem mohl teda mistr světa udělat a jsem rád, že to teda dokázali kluci, protože já jsem doma rodil, měl jsem teda v nemocnici, teda na operaci, takže jsem celý rok nejezdil. Tak jsem rád, že to vůbec kluci udělali a fandil jsem jim z nemocnice v televizi. Každopádně, Jardo, tehdy ta trať byla hodně věhlasná, hodně o tom, že jste na ní často jezdili. Jak se tobě jezdilo na Sedlčanské kotlině? No, tady jsme byli dost, tady se jezdilo soustředění, jsme tady mívali tréninky s fabrikou, jsme sem tady zkoušeli motorky. A jako tady trať, teď je to trošku udělaný, ta trať takový na auta, na ten autokros a to. Ale dříve to byla jako víc techničtější trať, jako náročná trať. No a mě to jako vyhovovalo, mě se tady jezdilo dobře. Jardo, tehdy říkáš autokros, motokros, byl tady tehdy autokros, nebo to byl tehdy jenom motokros? Tehdy byl jenom motokros, to začalo tak, potom ten boom, ty auta a to, tak, ale tehdy byl jenom motokros, my jsme tady jako začínali a jezdili. No. Ještě nám prozrať, kde tehdy byl start? Ježiš, to tady bylo víckrát. Star byl tadyhle teda za mnou, to bylo tak 75. co vím, pak byl tadyhle vpravo tady na ty rovině dlouhý, no, takže tak dvakrát myslím, že se to tak změnilo, nebo teď už je to někde zase úplně jinde, tak je to teď už asi po třetí nebo po čtvrtý, nevím. Jardo, a pocit závěrečné otázky. Pocit, jaký máš od pořadatele, který tento podnik uspořádal? No a jako povedlo se to hlavně, můžu tady Tondu Baborovskýho a hlavně tady jejich tady pořadatele, protože to se schánělo, hlavně Tonda, to se schánělo přes rok, jo, tyhle ty, a hlavně ty jezdci, že se vůbec sehnali, ta legenda vůbec, ty starý chlapi a super i ten pořadatel mu, protože je to tady pěkný, fakt jsme se o to i já postarali. Jardo, my ti moc krát děkujeme za rozhovor a přejeme ti jenom to nejlepší do života. Taky děkuji. Když pomůžou diváci, zatleskaj, dal bys ještě jedno kolo. Radši už ne, i tak je toho dost, Jardo, díky. Protože to byla podívat se na Jardu Faltu, na mistra světa z roku 1974, společně s Radkem. Radek ti tam chvíli nakládal, pod teda ubral, protože Radek závodí do teďka, i když po zranění. Nevadí, Radku, v pohodě, my tě tady pomlouváme, tak to je dobře, že neslyšíš. Jardo, ptali se mě tady lidi, jak se to podařilo, že jsme tě dostali na motorku. Jardo, ať to tam máteš, vydrží, běž si dát lok něčeho a díky ti moc, protože vidět Jardu Faltu na motorce. U mikrofonu mám Petra Trojana. Pane Trojane, vy tady v Sedlčanech vystavujete krásné historické motokrosové a další motoristické obrazy. Jak jste se k této práci dostal? Tak já jsem s motokrosem začínal v 75. roce. Bylo to vlastně na popud našich známých jezdců, jako byl Falta, Baborovský, Halm. Tenkrát to byly velký vzory, já bych se k tomu asi jinak nedostal. Já jsem rodák z Pardubic, takže jsme jezdili do Holic na mistrovství světa a já jsem k tomu tíhnul vlastně odmala s otcem, který vlastně mě k tomu přivedl, tak jsem závodil a
protože jsem i maloval odmala, tak jsem maloval auta, motocykly a teďka v poslední době se věnuju víc ty historii motokrosu, protože jednak těch materiálů je málo fotografického ve špatné kvalitě, tak já vlastně dělám takovou motokrosovou archeologii, kdy sbírám ty materiály, je toho dost málo a v podstatě tu scénu si sám jako vytvořím a používám k tomu vlastně jako podklad dobový motocykly, fotím v muzeích, kolikrát mám problém si obstarat, jak byly ty jezdci oblečený, musím znát všechny barvy a když to mám všechno pohromadě, ta sběratelská práce je asi měsíc, tak potom si navrhnu tu scénu a potom už je to asi třech nedělí, kdy to dokončím. Viděl jsem spoustu lidí, že uznale pokyvuje nad krásou těch obrazů a věrností jejich. Když by měl člověk o vaši práci zájem, dá se váš materiál někde sehnat, zakoupit, prohlédnout? Já to primárně nemám na prodej, ale je možný na mým e-mailu vlastně si říct o to. Já to můžu nechat vytisknout, mám stránky www.trojan.cz, tam je moje galerie, je tam ještě galerie, kde mám věci tuškou, některé takové skici a jak říkám, je tam i kontakt, mail, když si někdo napíše, můžu mu nechat vyrobit kopii. U mikrofonu mám předsedu sedlčanského autoklubu Miroslava Dvořáka. Mirku, kdo a kdy vymyslel setkání mistrů? No, tak tato myšlenka vznikla vlastně, když před dvouma lety dělal veterán klub, dělal výstavu, kdy bylo vlastně 50 let Kotliny a u té příležitosti tam padla myšlenka víceméně od Pavla Chýleho, že by se mohl za dva roky udělat na 40. výročí závodu vlastně motokrosu národů, tento závod, který je tady dneska. Vy jste v Sedlčanech zkušení pořadatelé, přesto přípravy na tento atypický podnik byly rutina, anebo to bylo hodně speciální a jiné? No, rutina to nebyla, bylo to teda hektický, hrozně hektický, neprospaný noce některý a myslím si teda, že jako když děláme mistrák, třeba rallycross, autocross, tak tyhle ty přípravy toho závodu byly rájem 10x složitější a náročnější, jak na čas, tak prostě na všechno. A myslím si snad, že diváci budou spokojení, takže to snad klaplo všechno. Vypadá ten dnešní podnik podle představ, a nebo se něco nedotáhlo, nepovedlo? No, vypadá to dobře, si myslím, akorát trošku počasí, ale jako ty jezdci, který jsme pozvali, ty hosty, VIP i ty hosty, všechno se to tady sešlo až na pár výjimek a akorát jeden, jako, co, že nám nepřilítli parašutisti, protože se jim rozbilo letadlo na poslední chvíli, ale jinak si myslím, jako, že podle představ jako to zatím je. No. Je tady i spousta diváků, pravděpodobně se dnešní podnik zařadí mezi akce, na které se bude dlouho vzpomínat. No, tak to určitě jako diváků je tady dost, nevím, nedokážu to odhadnout, nemáme ještě nějaký počty od výběrčí služby, ale myslím si, že diváků opravdu přišlo hodně. No. Čekali jsme teda, ať řeknu pravdu, tak si myslím, že jsme čekali o něco víc, no, ale jako myslím si, že je to asi dobrý. No.